Dámy a pánové, nacházíme se na začátku roku 2023 a to znamená, že naše republika bude mít zanedlouho nového prezidenta. Kandidátů máme devět, ale o moc se budou přijít nejspíše jen tři. Kdo se stane na dalších pět let hlavou našeho státu, to se necháme překvapit. Já jsem stálek. tohle je k Production a prezidentské volby 2023. po deseti letech, tedy po dvou volebních obdobích, vystřídá tady za mnou na Pražském hradě některý z kandidátů současného prezidenta Miloše Zemana. Pojďme se teď podívat na některé z momentů jeho vlády, poté se přesuneme do studia, kde se podíváme na všechny kandidáty, jejich volební programy a statistiky. Zde vidíte pravou nohu, zde vidíte levou nohu. My European dream does not include the stake in the center of European Commission which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. Ale nese si to, tamhle, to máš obráceně. ...novali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Zde mám potěšná! Zde mám mám Money, money, money. A pro jistotu i levým okem. Tak já jsem ty, já jsem... Bylo to krásné a bylo toho dost. Sbohem, a šáteček. A teď už tedy ti slíbení kandidáti. A hlavně, koukej na hrad. Jo. Říkal na hrad? Petr Pavel, narozen 1. listopadu 1961, je armádní generál ve výslužbě a bývalý předseda vojenského výboru NATO. Svou kandidaturu opírá o 81 083 podpisů občanů. Jeho prezidentská kampaň má slogan Vraťme Česku řád a klid. V rámci oznámení kandidatury prohlásil, potřebujeme prezidenta, který bude promlouvat klidným, jasným a srozumitelným hlasem. Za své priority označil aktivní zahraniční politiku, nezávislou energetiku, inovativní ekonomiku s vyšší přidanou hodnotou, zdravé životní prostředí a vzdělání. Hlavní je podle Petra Pavla mít jasné postupy, jak v těžkých dobách postupovat. Mimo to navrhuje vývoj flexibilního integrovaného digitálního systému, který by propojil již stávající státní IT řešení. V rámci kampaně se Petr Pavel nejvíce trefuje do svého soupeře Andreje Babiše. Cituji: Připravuji se na kandidaturu a nejen po zveřejnění včerejšího průzkumu padají otázky, zda obstojím v debatách, například s Andrejem Babišem. A já si v takovou chvíli připomínám debaty s náčelníkem generálního štábu Ruska po anexi Krymu a říkám si, že to asi nějak zvládnu. Podporuje také snahu o co možná největší izolaci Ruska. A rovněž varuje, že ne každý, kdo dnes prchá z Ruska, je příznivec Ukrajiny. Automatické přijímání takových lidí by podle něj mohlo přinést bezpečnostní riziko pro Česko. Zabývalého režimu byl členem komunistické strany Československé. Toto členství však považuje za pochybení vzniklé v důsledku jeho záměru dostat se k výsadkovému útvaru v Prostějově. Pavel nesouhlasí ani s plošným navyšováním platů zaměstnanců, které prosazuje náš další prezidentský kandidát. Už jste se, pane Středulo, smířil s tím, že se letos českým prezidentem nestanete? Ja, proč bych se s tím měl smířovat? Josef Středula je členem Českomoravské konfederace odborových svazů. Přihlášku do prezidentských voleb Podal na základě podpory 11 senátorů. Při odevzdávání podpisů prohlásil: Chci, aby si mohli vybrat kandidáta, který nemá žádnou komunistickou minulost. Levicový kandidát na sebe upoutal na podzim pozornost i organizováním demonstrací. Demonstrující žádal mimo jiné i o růst dávek a podporu firem, jako tomu bylo v době pandemie, dále zavedení přísné cenové regulace a cenových kontrol základních životních potřeb, jako jsou potraviny, teplo a voda. Zema tehdy vyzval i odboráře, aby svého předsedu přemluvili ke kandidatuře. Kladně se o Středulovi, co by kandidátovi, vyjádřil i Miloslav Kalousek. V průběhu koronavirové vlny v únoru 2021 vzbudila pozornost i Středulova přestřelka s tehdejším premiérem Andrejem Babišem kdy Středula kritizoval Babišovu vládu za nedostatečná opatření. Premiér jej tedy označil za největší ohrožení české ekonomiky. Středula v anketě zmínil, že je pro pomoc na Ukrajině v maximální možné míře. Prosazuje zastropování cen přesně určených věcí z důvodu vysoké inflace. Mohl byste vyjmenovat planety sluneční soustavy? Ježíš No, měsíc, Pluto, Slunce. Andrej Babiš je současný poslanec zahnutí ANO, bývalý předseda vlády a ministr financí ve vládě Bohuslava Sobotky. Založil korporát Agrofert, který podniká především v potravinářství, zemědělství, chemickém průmyslu a médiích. Saskové kanceláře považují Babiše za jednoho z favoritů voleb. Andrej Babiš po odevzdání přihlášky prohlásil. Když vidím, jak nefunguje vláda, jak nepomáhá lidem, jak je neakční, tak jsem se rozhodl do toho jít. Přestože podle volebních průzků patří k dosavadním favoritům voleb, tak si Andrej Babiš podle svých slov nemyslí, že má mnoho šancí na zvolení prezidentem. ex se momentálně jako obžalovaný obhajuje u soudu v dotační kauze Čapí hnízdo. Andrej Babiš kritizuje nedostatečnou povod českým občanům, kteří čelí například vysokému růstu cen. Česko podle něj pováhá Ukrajině a jejím obyvatelům až příliš. V září loňského roku se neúspěšně pokusil schodit vládu v rámci vyslovení nedůvěry a mimo to kritizoval i loňské zrušení EET. Před několika dny prohlásil, že se nezúčastní žádné televizní debaty kandidátů na prezidenta, kromě té, kterou bude vysílat TV Nova. Andrej Babiš má minulost plou skandálů, které vydíkají svou závažností a rozsahem. Mnohokrát prokázal, že upřednostňuje vlastní zájmy před zájmy veřejnými je silný populista a často lže, což mimo jiné dokládá i nízký podíl pravdivých výroků vyhodnocovaných projektem Debagog v řídu 2022, pouze 51%. Andrej Babiš vás ze všech kandidátů nejvíce odpůrců a nemůže se stát prezidentem všech, když ho velká část národa odbítá a nenávidí. Protože jednoznačně nesplňuje požadavek na poctivost a čistou bydulost, nebo vůbec cedu se zabývat jeho schopnostmi, zkušenostmi či zdravotním stavem. Podle průzkumu by druhé kolo prohrál s Pavlem, Nerudovou, Hilšerem i Fischerem. V roce 2014 Babiš na Twitteru napsal, nikdy nebudu kandidovat na prezidenta, náplně jeho práce by mě nikdy nebavila, ani na ní nemám předpoklady. Myslíte, že by měl dodržet co? Napište mi schválně dolů do komentářů. V osmi letech se z dítěte stává muž. A já jsem zoufale potřeboval kulomet. Senátor za Prahu 12 a poradce bývalého prezidenta Václava Havla Pavel Fischer kandiduješ po druhé. V prezidentských volbách 2018 skončil na třetí místě s 10,24%. Ještě v listopadu téhož roku prohlásil, že se o přízeň voličů bude ucházet i po druhé. Podporu pro kandidaturu opírá o 30 hlasů senátorů. Pavel Fischer se v poslední době vyjadřuje ke krizi na Ukrajině slovy. Skutky, které vidíme, že páchají ruské jednotky, jsou takové závažnosti, že se jedná o válečné zločiny a jimiž se projevuje genocida. Fischer by o to kritizoval i kroky politiků vedoucí k závislosti na Rusku. Konflikt na Ukrajině nám každopádně mnohé prozradil. Třeba to, že jsme se z hlediska energií dostali do ruské pasti a všichni, kteří nás do té pasti navedli, by z toho měli vyvodit osobní odpovědnost. V českém případě bychom se měli podívat na to, kdo prosazoval jadernou elektrárnu Dukovady s ruskou účastí. Abychom si také uvědomili, že to byli lidé, kteří přestože měli potřebné informace, naprosto otevřeně prosazovali řešení, které bylo v rozporu se zájmy České republiky. Já o tom mluvím tak přísně, protože jsme v Senátu opakovaně naléhali na vládu, aby něco takového nepřipustila. Teď už aspoň nemusíme nikoho přesvědčovat, všichni to vidí. Ve své funkci senátora působí jako destradík s podporou mnoha stran. Chce zvýšení daní pro majetnější občany a byl proti adopci dětí. To už však odvrátil. Často jsem kritická ke vládě. Ekonomka a bývalá rektorka Mendelovy univerzity v Brně Daruše Derudová v oznámení na Twitteru o svém kandidování uvedla. Všichni si zasloužíme naději na lepší časy. Po kontrole ministerstva vnitra jí bylo uzáno 82 413 podpisů, což je nejvyšší číslo ze všech prezidentských kandidátů, kteří jdou do voleb za pomoci občanů. Tři hlavní body její kandidatury jsou vyvedení země z ekonomické krize, zlepšení dopadů klimatické změny a navrácení důstojnosti lidem. V otázce inflace je pro Nerudovou důležitý soulad s opatřeními České národní banky. Aby opatření pro boj s inflací měla efekt, měly by především Česká národní banka a vláda postupovat v souladu. Jako větkyně se věnuje rovnocenému postavení mužů a žen, dlouhodobě udržitelnému důchodovému systému a jeho financování. Je proti zvýšení věku odchodu do důchodu. Vymezovala by se nejen proti jednání Putinova režimu v Rusku, ale také proti Číně. Česká pomoc Ukrajině podle ní musí pokračovat. Mimo tyto pozitivní přínosy má na svém kontě však i nějaké negativní. Například její kauza s údajným prodáváním doktorátu na univerzitě či upřednostňování blízkých oproti jiným uchazečům opozice. Ze všech nejsilnějších kandidátů má nejméně odpůrců a proto jsou její šance na vítězství vysoké. Dle posledního průzkumu agentury Median by ve druhém kole porazila Andrej Babiše s vysokou převahou a Petra Pavla s nízkou převahou. Každý koš pomáhá. Tomáš Ziba je lékař specializující se na biochemii, bývalý rektor Karlovy univerzity a šéf prezidentova lékařského konzília. Zima nenazbíral 50 000 podpisů občanů a svou kandidaturu tudíž nakonec opírá ohlasy 13 senátorů. Kontroverzí přitom bylo, že část senátorů končí, a část jich teprve do funkce nastupuje. V letech 2005 až 2012 působil jako děkan první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze. V 90. letech byl členem KSČ a v roce 1989 pak předsedou výboru Socialistického svazu mládeže. Pozornost zbudil kritikou vládních protipandemických opatření v době pandemie. Vládě Andreje Babiše vyčítal chaotické rozhodování, ustící v často ničím nepodložená, avšak pro život v zemi tolik důležitá opatření. Byl toho názoru, že se lidé s koronavirem budou muset naučit žít a budou se muset promořit. Zima dále kritizuje vládu za nedostatečné kroky k ochraně občanů proti zdražování. V rozhovoru uvedl, že by se nebal ani snížení DPH na potraviny či pohoné hmoty. Já kandiduju tím pádem proto, abych odvolal vládu. Od roku je Jaroslav Bašta posadce v SPD, vedl kandidátku strany v Pardubickém kraji, ve sněmovně je členem zahraničního výboru a předsedou jeho výboru pro ekonomické vztahy. Dále působí i v Komisi pro kontrolu činnosti bezpečnostní informační služby. Sou kandidaturu opírá o podpisy 20 poslanců. Dříve patřil k předním politikům sociální demokracie, je už členov se stal již v roce 1994 a rovněž zasedal i jako ministr bez žádného přiděleného aparátu ve vládě Miloše Zemana. Mezi lety 2000 až 2005 byl velvyslance v Rusku, a později, mezi lety 2007 až 2010, naopak na Ukrajině. Bašta studoval středověkou architekturu, avšak studium nemohl dokončit. Za aktivity ve studentském hnutí revoluční mládeže v roce 68 až 69 byl odsouzen na dva a půl roku ve vězení. Mimo jiné podepsal i chartu 77. Ahoj, na začátku jsem sliboval, že na svůj YouTube kanál budu zvát i zajímavé lidi. Za malou chvíli začínáme. Karel Diviš oznámil, že odevzdal 61 600 podpisů občanů pro podporu své kandidatury. Kontrola ministerstva v to však nepotvrdila. I když Divišovi to udiklo jen těsně, chybělo mu 120 podpisů. Proti výroku se odvolal a po přezkomání mu bylo uznáno 50 007 podpisů. Podnikatel v technologií technologiích svou kandidaturu odůvodňuje tím, že nevidí nikoho jiného, komu by ve volbách dal hlas. Karel Diviš, vývojné, založil i firmu, která vytvořila portál Letuška.cz. Kromě toho pracoval 20 let jako sportovní komentátor české televize. Jeho cílem je od základu změnit atmosféru v zemi tak, aby byla přátelská, sympatická a moderní. Jako velký problém vidí rozdíly mezi kvalitou života v různých regionech země. Zdůrazuje, že by se Česko nemělo spoléhat pouze na NATO, ale především samo na sebe. Mluví o potřebě posílení obrady schopnosti České republiky proti kybernetickým útokům a země by podle něj měla mít i protiraketový deštník a více bezpilotních dronů či letoudů. Prezidentem by proto podle něj měl být někdo mladší s novou energií, který rozumí moderním technologiím. Podporujme svobodné Rusko. Marek Hilšer zasvětil svou profesí dráhu vzdělávání mediků, zkoubání z mozkových nádorů a hledání nových způsobů léčby rakoviny. Dostatek podpisů od občanů neschromáždil, tudíž svou kandidaturu opírá o 13 podpisů senátorů. Její jednoznačným zastáncem pro západního směřování Česka a vymezuje se proti Rusku a Čídě, kterou kritizuje za tamní postoj k obyvatelstvu. V energetice si Hilšer přeje postupný přechod k obnovitelným zdrojům, u kterých by rád viděl i větší podporu ze strany státu. Jederná energie je pro něj v současné době nevyhnutelným řešením. V oblasti sociální politiky chce zvýšit celkovou podporu rodin, Díky lepší možnosti skloubení osobního a pracovního života vytvořením více míst ve školkách. Nevynechává ani pomoc postiženým a seniorům či lidem v exekucích. Po prezidentských volbách v roce 2018 se upodařilo zaujmout voliče Prahy 2, které jako sedátor zastupuje. To bychom měli probrané všechny kandidáty na prezidentské volby 2023. Pojďme si teď říct si něco o již avizovaných statistikách, protože jsou rovněž poměrně zajímavé. Pokud se podíváme na poslední předvolební průzkumy, tak zjistíme, že by Petr Pavel získal 28% hlasů, Daruše Nerudová by se umístila na druhém místě s 27,5% a Andrej Babiš by skončil s 24,5%. Zbylých 6 kandidátů by dohromady mělo jen 20%. No a úplným závěrem to mám nějaké rady pro vás, kteří dějste ještě plně rozhodnutí, koho volit. Volte poctivého kandidáta s čistou minulostí, pouze takovému lze věřit. Nevolte kandidáty, jejíž kariéra je doprovázena skandály. Volte kandidáta, který má šanci dostat se do druhého kola. Kandidát přijatelý pro většinu voličů nebude rozdělovat národ a může se stát prezidentem všech. Volte dle schody názorů. Tu zjistíte nejstráze pomocí volební kalkulačky na volební Mnozí kandidáti zveřejňují názory k důležitým tématům na svých webech. Volte zkušeného kandidáta. Jejich výhodami jsou zkušenosti z veřejných funkcí a jazyková vybavenost. No a závěrem, volte zdravého kandidáta. Prezident musí plně pracovat po celé pětileté funkční období. Velmi vysoký věk a signály o zhoršujícím se zdravotním stavu jsou rizikem, že toho nebude schopen. Díky moc za sledování pro toto video, už to bude vše. Já doufám, že vám něco dalo, že jste se něco dozvěděli a třeba vám i pomohlo s výběrem nastávajícího prezidenta. Schválně mi napište dolů do komentáře, kdo si myslíte, že se stane naším prezidentem na dalších pět let. Já budu hrozně moc rád za odběr tohoto kanálu a podporu i na všech sociálních sítích pro další a kvalitější tvorbu. Pokojem, mír duši a zase za týden. Zatím čus.